Ahojte, milé ženy, úspešní muži. Prečítam vám o oddanom posvetnom partnerstve po česky. Od Taunia Atiriamin, oddaná posvetná partnerství. Na ceste každého schopného muže se v istém bode objeví žena, vědomá žena, která vás výzve k vesmírnému tanci. Bude odená do záhad vesmírnej pravdy a vyšších zákonů. Setkanie s touto ženou strhne iluze ve všech oblastech vašeho života a vy budete vyzváni k rozhodnutí buď se vrátiť do bezpečného, pohodlného sveta falešných jistot, nebo vložiť svou dlaň do nabídnuté lásky plné dlane ženy, která vám bude stát po boku při vstupu do vaší největší síly. Táto žena vám bude partnerkou při cestách do nových světů a odhalování vyšší pravdy. Bude vás láskyplně podporovat, dodávat vám odvahu, sdílet své vhledy, vědění, sny a vize a svým intuitivním vedením vám bude oporou při vstupu do spojení s vesmírnou zdrojovou energií a vším, co je. Táto žena vám s radostí a láskou poskytne svou podporu a podělí se o svou sílu, která narůstá vedle oddaného muže. Od této ženy neuslyšíte slova o tom, jak moc vás miluje, vy budete její lásku cítit. Dá vám pro logiku jen těžce pochopitelnou lásku a sílu, ale to jen a pouze tehdy, budete-li s touto energií konstruktivně, zodpovědně a vědomě nakládat. Táto žena neprahne potom ovládat muže. Nepotřebuje vaše slova chvály, obdivu, poklonkování, dvoření, rozmazlování a dalších běžných povrchních intrik. Táto žena ucítí pravdu vašeho srdce, vaši lásku a náklonnost. Vědomá žena přijme a ocení jen a pouze oddaného muže, oddaného svému posvatnému mužství a vztahu s touto vědomou ženou za účelem posouvání hranic ve všech aspektech pozemského života, ovlivňující vzestup vědomí na této planetě. Táto žena se bude radovat, oceňovat a zároveň rozkvétat při každém vašem vědomém kroku, každé vaší vědomé činnosti a budou ji těšit vaše úspěchy, jelikož to budou také úspěchy její. Vědomá žena nepotřebuje nezbytně vědomého muže, ale muže vnímavého a odvážného vstoupit do neznáma a přinést odtud nové objevy a pochopení podporující dobro všech. Vědomá žena bude vždy na úrovni své duše a srdce patřit oddanému muži. Veľká síla je ukrytá v oddaném partnerství vědomého muže a vědomé ženy. Síla tak veľká, že nezná hranic. Táto síla, láska, je jedinou vesmírnou silou, která stojí nad prostorem a časem a která překlenuje všechny zákony napříč vesmírem. Až se rozhodnete vstoupit ze svých vztahů založených na závislosti, vstoupit do své síly, začnete si vážit sebe samých, následovat volání svého čistého a svobodného srdce, oddat se vědomému vztahu a začnete v tomto vztahu vědomě tvořit z místa své největší vesmírné lásky, pak přinesete ráj do svých srdcí a na celou zemi. Vědomé ženy v sobě nesou pradávnou moudrost, vědění a silnou léčivou a tvořivou energií. Je nejvyšší zodpovědností této ženy nakládat s touto silou vědomě a být obezřetná, kam a ke komu svou energii směřuje. Předává-li tuto energii muži, který není oddaný jí, ale přetrvává ve vztahu s jinou ženou, ať už z jakýchkoliv důvodů, vědomá žena tímto přichází o svou posvátnou sílu. A proto, milé vědomé ženy, važte kam a komu svou sílu předáváte, jak je s ní nakládáno, na jaké účely a kde a u koho nakonec skončí.
kto z vás teží, koho využijete. A pro vás, milí muži, nastáva doba, kdy budete musieť vedomne rozhodnúť o svých ďalších krocích udávajúcich smier vašeho životního účelu. Daunia Atiriamin, www.slunečníbrana.eu, www.martinachristova.eu. Ďakujem vám. Ahojte, vaša Reasan.